Žena se musí ukecat, zatloukat, zatloukat, zatloukat. Tyto a mnoho dalších jeho pouček již dávno zlidovělo. Fenomenální český psychiatr, zakladatel vědního oboru matrimoniologie, linky důvěry a v neposlední řadě publicista, spisovatel a bavič Miroslav Plzák zažil život plný mnoha zvratů i velkých tragédií. Budoucí psychiatr se narodil 25. srpna 1925 na Kladensku v obci Libušín. Jeho otec byl bankovní úředník, matka byla v domácnosti. Podstatnou část dětství prožil v pražských Holešovicích, kam se rodina z Kladenska záhy přestěhovala. V roce 1944 maturoval na reálném gymnáziu na Štrosmajerově náměstí. Po válce vystudoval lékařství na Karlově univerzitě, již od třetího ročníku se specializoval na psychiatrii. Když v Holešovicích potkal blázna a že se tam šílení lidé pohybovali často, byl schopen za ním chodit celé hodiny. Šílenci ho fascinovali už od mládí. Miroslav Plzák měl v sobě ten obrovský dar, že kam přišel, tam na sebe strhl pozornost. Lidé ho rádi poslouchali, rádi s ním debatovali. I na vědecké úrovni patřil mezi naše největší kapacity 20. století, ačkoliv mu bylo často vyčítáno, že se zaprodal showbiznisu. Nejenže psal odborné články a publikace, jeho knihy jako klíč k výběru partnera pro manželství, Manželské judo, Dospělým vstup zakázán a Zákony ženské přitažlivosti, které napsal spolu s Radimem Uzlem, přibližují partnerskou problematiku v manželství běžnému laikovi a staly se bestsellery. Plzák dokázal věci zcela odborně popsat humornou až sarkastickou formou. Manželka mi nasadila parohy, jak je co nejrychleji odložit. Zvodivá to samozřejmě. Podívejte se, neschazujme paroží. Neschazujme paroží, protože parohy jsou krásná ozdoba a jelen je ušlechtilé zvíře. Ano, to je pravda. Ladislav Ančura, to byl nějaký spisovatel, ten napsal, že je lépe mít na hlavě parohy než máslo. Protože my všichni, všimněte, že říkáme my všichni, ano. Ne vy všichni, my všichni, kdo máme parohy, dokazujeme, že jsme šli do manželství statečně. Rozumíte, že jsme si vzali ženu s velkým Ž a ne nějakou odloženínku. No smůla je, jak si, když si vezmete odloženínku a ona vám stejně nasadí parohy. Smůla, to je náš mužský osud, ale nesmíme žárlit, protože žárlivostí se chlap vyradíruje z povrchu zemského. Prostě obraťme to na ruby a chlupme se paroží. Jo. No tak, doktore, je to objevná teorie, ale nezlobte se, vy o tom hovoříte úplně o tomhle tématu s láskou. Mně chvilkama mě připadáte jako předseda spolku paroháčů. Plzák byl po vzoru svého otce členem Československé strany národně socialistické. I proto, co by politicky nespolehlivý, sloužil jako lékař 4,5 roku u pomocných technických praporů v Mostě a v Bílině. Posléze působil 3 roky na psychiatrické klinice v Horních Beřkovicích. Svůj profesní život však zasvětil psychiatrické klinice Fakulty všeobecného lékařství Univerzity Karlovy v Praze, kde pracoval a zkoumal od roku 1959 a již v roce 1964 se stal jejím primářem. Zde se trval až do odchodu do důchodu v roce 1989. Mimo svou práci miloval i společnost. Pronikl do divadelní umělecké komunity okolo divadel Semafor, Rokoko, Viola a Reduta. V tomto období také prožil své milenecké, veřejně známé vztahy. S panem doktorem Plzákem jsme se potkali a poznali v 60. letech, to byly ty nádherné léta, kdy tady bylo divadlo Rokoko, Semafor, Viola na Zábradlí a vždycky po premiéře pár lidí zůstalo. A my jsme tenkrát zůstali v Rokoku a tam zůstali hlavně páni, kteří hledali zalíbení v dámském souboru, jako. A sedíme a někdo nás tam představil a já sedím vedle toho Plzáka a najednou přišla taková málem uplakaná, krásná dívka, že by si s ním ráda o něčem popovídala. Tak já jsem odešel diskrétně na chviličku stranou a když jsem se vrátil, tak Plzák se akorát s tou dámou loučil a říkal jí: Dášenko,
taková krásná, taková inteligentní. Vždyť vy si toho blbce opravdu nezasloužíte. A ona se rozjasnila a říkala ano, pan doktore, a šeptla, tak zítra, nebo radši ve čtvrtek. Já jsem zjistil, že on dokázal vyléčit dámu za 5 minut a ještě si s ní dát rande. Veřejné i proto, že Plzák netroškařil, zmíněnými milenkami nebyl nikdo jiný než dvě absolutní sexbomby své doby, Olga Šoberová a Marie Drahokoupilová. František Ringo Čech tvrdil v dokumentu o Plzákovi, že dokonce svedl i sestru Olgy Šoberové Evu, která prý byla ještě krásnější než její slavná sestra. O Plzákovi také koloval mýtus, že byl nejméně 5x ženatý. Tento mýtus je nepravdivý. Miroslav Plzák byl ženatý jenom 2x. S první ženou udržoval dokonce velice přátelské vztahy i po rozvodu. Svou první ženu Elišku poznal coby student lékařství v psychiatrické léčebně v Bohnicích, kde Eliška působila jako sociální pracovnice. Dcera továrníka, krásná a velice charismatická Eliška, si tenkrát mohla vybírat. Plzák byl podle ní elegantní a byla s ním ohromná zábava. Nejprve Eliška kvůli svému původu nemohla studovat, později ale vystudovala práva a stala se z ní úspěšná advokátka. S Eliškou měl Plzák dceru Renatu, jež se také stala lékařkou. První manželství bylo podle Renaty velice otevřené. Maminka i tatínek měli mimo manželské vztahy, které ale dcera nevnímala a naopak byla v dětství ráda, že je doma hodně lidí a sranda. Rodiče prý měli krásný vztah a nehádali se. I přesto se však po vzájemné domluvě po 15 letech rozvedli. Dceři to neřekli, i po rozvodu bydleli společně a celých 8 let jí tajili, že jsou rozvedení. Když jí to řekli po maturitě, jen se smála. Že byli její rodiče rozvedení, už dávno věděla ze školy. Eliška většinu Mirkových milenek osobně znala a řadě z nich dokonce pomáhala jako advokátka. Měla s nimi i s Mirkem po rozvodu opravdu pěkný vztah. V roce 1972 se Plzák oženil podruhé s o 24 let mladší Emou. Tento sňatek měl psychiatr dobře promyšlený. Věděl, že vedle sebe potřebuje ženu, jež sama nedělá profesní kariéru a bude se s radostí a pílí starat o chod domácnosti i o něj samotného. To vše našel v půvabné a krásné prodavačce televizorů. Z vlastní vůle také utnul svůj svobodný život promiskuitního muže. A když jste říkala, že váš manžel odešel? Teď večer? Jo, on pije. Kolikrát jsme měli dotyčného na drátě a mluvili s ním delší dobu. Přitom se zavolala zároveň sanita, která se tam vydala na to místo. Také jsme spolu měli jeden z četných referátů o léčbě depresí novými léky ve srovnání s elektrošoky. A to jsme se dostali až do Benátek tehdy, takže on byl uznávaným odborníkem i na mezinárodní úrovni. Pane doktore, já už nemůžu dál. Já mám nemocné dítě. Ano. Já už skutečně dál nemůžu, manžel mě opustil. Ano. Kdy váš manžel odešel? Krátce po narození dítěte, jsem to 3 měsíce. Ano. Z druhého manželství vzešel syn pojmenovaný po otci Miroslav. Na začátku své lékařské kariéry se jako primář zabýval depresemi. Koncem 50. let bylo Československo spolu s Maďarskem na prvním místě v počtu sebevražd. Tento režimem utajovaný problém měl vyřešit právě Miroslav Plzák. Inspiroval se v Anglii, kde nešťastným lidem pomáhají telefonicky Samaritáni. V roce 1964 vznikla linka důvěry, která funguje dodnes a pomohla již mnoha lidem v těžké situaci. Zde jako právní poradce pracovala i první paní Plzáková, advokátka Eliška. Ukázalo se, že 80% volajících má problémy v párovém soužití. Souběžně tak s linkou důvěry vznikla v Praze v roce 1967 i první manželská poradna. Miroslav Plzák fenoménu sebevražd věnoval podstatnou část svého výzkumu a přesto jeho syn tento čin spáchal pouhý týden před maturitou. Zanechal po sobě 2 dopisy na rozloučenou. Jeden pro rodinu, druhý pro spolužáky. Jeho matka vzpomínala, že jí tehdy řekl, ať přijde do pokoje. On otevřel okno a skočil. Miroslav Plzák až do konce svých dní nepochopil, proč to jeho syn udělal. Byla to pro něj největší životní tragédie.
Podle záznamů archivu bezpečnostních složek Ústavu pro studium totalitních režimů byl Miroslav Plzák důvěrníkem a agentem státní bezpečnosti s krycím jménem Karel. Tuto skutečnost Miroslav vždy popíral. Jeho kolegyně Marie Vaculíková si Miroslava jako lékaře i jako člověka nesmírně vážila. Nikdy se jí neptal na osobní život, nikdy se nezeptal, co dělá její manžel Ludvík. Ale věděla, že musí mít krytá záda, aby mohl dělat to, co dělal. Poukázala na to, že Plzák měl jako pacienty na klinice disidenty a jiné důležité lidi. Mezi jeho klienty patřili Václav Havel, Jan Werich i Vlasta Chramostová. Některým umožnil hospitalizaci na klinice, když měli politické potíže, jiným pomohl s modrou knížkou. Co dělat se ženou, která pláče? No tak samozřejmě to víme všichni, pláč není zrovna lahůdka, pochoutka pro muže. Ženy znají celou škálu pláčů od takového toho škytavého pofňukávání až po táhlé vytídání. Žena vlk, že jo? Když nemáme sáně, tak to nevyužijeme. Kvůli jeho postojům v roce 1968 měl na 10 let zákaz vstupu na televizní obrazovku. Miroslav Plzák zemřel po dlouhodobých vážných problémech s cukrovkou ve věku 85 let doma, po boku své ženy Emy.